jsme smelí a chrabrí a hora nás vítá. My se nebojíme, trhá na pluhavca a či zbojníka. Horu si čistíme, trháme plevel, pasa se zaklepně jako na latrině hajzlový tekel. Panduri! Panduri idu. Správný pandur si píska, bičon si plieska, nezastaví ho nož, kulka, šabla, ba ani vetrieska. Tereše škripce a španielské čižmičky, trháme chrbtice, avšak naprávame bolavé platničky. Panduri idu. Panduri.